den, dámy a pánové, dobrý den, vážení sportovní přátelé, sportozar a jarmuřskému fotbalu zvlášť. A ve druhé minutě střílí první branku hráč číslo 7, Tomáš Hrobr. A 16. minutě Tomáš Hrobr. Přichází v 52. minutě. Pro autorem je hráč číslo 17, Jiří Kudrnáč, takže stav zápasu je 1-2. Když autorem branky je hráč číslo 8, David Kolert. Police zvyšuje na 4-1 svoji třetí branku, nebo je hat-trick. Jsou to hráč číslo 7, Tomáš Hrobr. Hlavní rozhodčí pan Jiří Prokeš z Náchoda ukončil mistrovské utkání Jaroměř B, Police B. Police vítězí 4-1, získává 3 body.